Ahoj děti, jsme na straně nadepsané dětň jedna a pustíme se do třetího cvičení. Zadání je stejné jako ve druhém cvičení. Přečti sloupce. Budeme číst sloupce slov a vlastně, když to prohlížím, tak jmén. U každého jména jsou velká písmena na začátku a v těchto jménech jsou použita písmena tady D, tady těl a tady ň. Nejdříve si to přečteme pěkně společně. Nádech. Láďa. Béďa, Naďa, Vláďa a pozor, Vlaďka. Druhý sloupeček. Víťa, Káťa, Péťa, Sváťa, vráťa. A třetí sloupeček. Táňa, soňa, stáňa, broňa, zdeňka. Přečetli jsme všechna jména, nyní vás poprosím, abyste si přerušili video, nacvičili tato jména, no a vrátili se, protože se ještě podíváme na další interaktivní cvičení. Prosím, pěkně čtěte. Výborně, natrénováno, tak jdeme na tohle cvičení. Poslouchejte kolegu. Láďa. Kde pak máme jméno Láďa? Tady, tak. Nadia. Ukažte buď pastelka nebo jenom pestem. Nadia. Vláďa. Vláďa. Vlaďka. Vlaďka. Béďa. Béďa. Tak, to by stačilo. A ještě další cvičení. Tentokrát to bude ubíhat. Jsou to těžší jména, dám to jenom dvojkou. Láďa. ďa Naja, vláďa, vlaďka, V Катя Петя Сватя Вратя Таня Sonia, Stania, Bronia, Zdeńka, i a jeszcze jedno czytanie. Psací písmo, tak to budu muset trošku zmenšit, aby se nám to sem vešlo. Vidíme to, ještě to trochu zmenším. Tak jsou to jména osob, všude velké písmeno na začátku. Takže tato jména budeme číst pořádcích zkusíme vždycky řádek na jeden nádech. Dupeme hlasem, ano, na první slabiku. Láďa, Víťa, Táňa. Béďa, Káťa, soňa. Naďa, Péťa, Stáňa. Vláďa, Sváťa, Broňa pozor, poslední, náročný. Vlaďka, vráťa, zdeňka. Tak, výborně, já si myslím, že umíte číst i tato náročná jména.